Město Sokolov chce prodat své akcie Sokolovské uhelné jejímu novému majiteli společnosti Sokolovská těžební, která má po privatizaci povinnost nabídnout odkoupení cenných papírů všem menšinovým akcionářům. Celá transakce by přitom pro město měla být finančně velmi výhodná. Více než 11 000 akcí těžařské firmy totiž radnice koupila na burze v roce 1999 za zhruba 4 miliony korun, přičemž nyní je může prodat za dvojnásobek. Dostali jsme tuto nabídku, takže rada doporučuje tuto nabídku akceptovat zastupitelstvu. Získané peníze chce radnice přidat ke své 100 milionové rezervě, kterou používá na spolufinancování významných státem dotovaných stavebních akcí. Bereme, že to peníze nechceme, jak se říká, projíst nebo dát třeba řekněme do spotřeby, to znamená, ale chceme to dát do investic, takže bereme, že posílíme rezervu města o takto získané peníze. První výhodný obchod s akciemi těžařské firmy udělala Sokolovská radnice už v roce 1998. Tehdy prodala za více než 65 milionů korun zhruba 92 tisíc akcí Sokolovské uhelné, které o 3 roky dříve získala bezúplatně od Fondu národního majetku.